v podstatě bude pro vás, to můžete brát jako takový průřez, protože hrajeme z různých našich desek, takže prořezáváme se naší tvorbou. Tahle to byla z Futuretra a další je z nanoalba CVAN. Jsem si to zapomněl přilepit, zase se mi to posouvá. Já jsem tady řešil jsem posouvání bubnu. Ten koncert, který jsme zahráli před několika minutama, prostě je to zvláštní, jo? Nikdy se mi to vlastně moc nestává, ale jak dávám rány do toho bubnu, tak on prostě se posouvá tímto směrem a pak nastává to, že si přiklepnu vždycky prst o ten ráfek, což je nepříjemný. Je to jako s tou helikoptérou. Já jsem si říkal, když jsme dohráli, musím si tady to zalepit a já jsem to zapomněl. Jak je to s tou helikoptérou? To bylo s tou helikoptérou. Já nevím. A už mu docházejí prsty. Ty dvojáky mají něco do sebe, protože se pak můžou a nemusí opakovat ty fóry. Teď nevím, jestli tady není náhodou někdo, kdo tu byl předtím, protože kdybychom řekli ten stejný fór, tak by to bylo trapný, ale kdyby jsme řekli vám, kteří prostě jste tady poprvé, tak by to mohlo být dost vtipný, si myslím. A my jsme tu podruhý. A vy jste to za dnešek? Je to někdo podruhý? Mado, řekni to s tou helikoptérou. Jakmile se to ale takhle oznámí, tak už to není tak vtipný, jo, protože... A že to je ještě vtipnější, bych řekl. Klasika, vlastně on to není for, ono to je zákony fyziky, to je podobně jako s tím bubnem, jak se posunuje, tak to je stejný s helikoptérou. Když vyletí s helikoptérou, pokud ji máte, tak a zůstanete 24 hodin na místě, tak vlastně se pod váma otočí zeměkoule, vy všechno vidíte a jste na místě. Nesmíte být ale na severním pólu, tam vlastně se to tolik nemění. Jinak je to ale bomba. Plnou náruč, nádrž jsem chtěl říct. To vydrželo těch 24 hodin. To je fakt. A oni někdy to umějí ze vzduchu, že přiletí takovým sosáčkem, co viděl v takovém akčním filmu. A to byly stíhačky teda, no. To jsou stíhačky, kámo. No a tak když to zvládnou s sosáčkem stíhačky, akorát, že ta helikoptera, by to přeseklo tu hanici, že jo? By od spoda něco, takový jako takhle, no. Budeme i hrát dneska. Další píseň se jmenuje jako příkladu CVAN.
Jitsu Sen CVAN zdraví všem. Děkuji vám. Děkuji.